dneska specialisté. A já teda postrádám u naší vlády a při budování Temelínu a dalších takovýchto drobností, že ani jeden se nezeptal, jak je důležitá vakuová tapa při výrobě usměrňovačů. Třeba na usměrňování jaderného paliva. A je to největší problém, já s vámi souhlasím, je to největší problém. A Rusové pořád teda dosahují v tomto prvenství a jsou jediný na světě, který dosahují úspěchy. A jak mě by zajímalo, jak se díváte, co by odborník na to, oni ve většině případů teda tu vakuovou tavbu dost podceňují. A když ty používá se ve většině případů, jestli to říkám správně, teda tyčet z chemicky čistého niklu, většinou. Ale jestli teda, jaká je nějaká ochrana, když v podstatě chytí tyčet například z toho chemicky čistého niklu, si říčí tady ze vzduchu. A de facto, když se to dá pod defektoskop, tak je to defektoskopicky čisté. Ale když se to dá do jaderného paliva a dostane se to s tím do styku, říkají hot scratches, že jo, teda trhliny zahorká, začne utíkat teda x kilokilí do luftu, jaderná voda. Existuje na tom nějaká ochrana? Prvé, já už tam se nezabýval tu otázku, ale existuje několik variantů. Není to ten čistý nikl, jenom jediná věc. Protože když jsem studoval v tu dobu, původně jsem mluvil o tom, že nejlepší ten zabezpečovací místo je to dole sůl, kde prostě se nedostane vlhkost, a jestli se dostane, ona prostě bude pohlcovat to sůl. Já nevím, jestli tady ještě jedna právní otázka, to, jestli Česko může, a spíš ne, vracet to už odpracované jaderné palivo na recyklaci. Kdyby to šlo, to bylo by nejlepší řešení v Česku. No a jestli to tady zůstane, no, to trošku jenom. Mě by zajímalo, protože samozřejmě, ta kritéria výběrová, kdy se uvažovalo o Westinghouse a tak dále, prostě nikdo neakceptoval tu klasickou technickou podstatu věci, že teda ty Rusové jsou skutečně jednička. A jak se díváte třeba, jestli už se to používá, nebo používá se ještě něco nového v té jaderné fyzice, třeba splyňování jaderného paliva fluorátorem. Ještě se ten fluorátor používá, nebo se už používá nějaká jiná technologie? To vám opravdu neřeknu. A pamatuju, že nejlepší nápad byl posílat to všechno na měsíc. Dávat to do rakety a na měsíc, aby jsme tady to vůbec to neviděli. Ale přímo, zdali se při splyňování jaderného paliva ještě pořád používá fluorátor nebo něco jiného? To nevím, u toho jsem se nezabýval. Protože samozřejmě ta role toho splyňování jaderného paliva při tom výběrovém řízení byla absolutně zanedbaná, kdy vůbec prostě nebyli zvoleni žádní kvalifikovaní poradci. A Evropa se právě obává, že teda by prostě naši odborníci a náš intelektuální potenciál Nečasovy vlády vyhodí do loftu polovičku Evropy. A že v podstatě tam by mohlo hrozit, že začne těma trhlinama, protože český národ lemplů a samozřejmě neodborníků, že tam bude utíkat ty kilokilí do luftu a nejenom to, že vlastně tam bude překoločas rozpadu 25 000 let nebo něco podobného, protože se používá, já nevím, jestli pořád, nebo jestli nějaký izotop, než teda plutonium 250, tak 259 teda tak. Tam většinou v těch elektrárnách, které jsou v Česku, ty hlavní palivové elementy, to uranium 235. A pak samozřejmě z toho vznikl ten plutonium, který jste říkal, až je to jako produkt toho, ten spíš toho odpadu, můžeme to používat. Já bych trošku širší pohled na tu problematiku, protože jestli vybuchne nějaký reaktor nebo nějaké to uschovna toho paliva, nebo nevybuchne, samozřejmě je to otázka, ale to, že každá elektrárna na uhlí dává do atmosféry
stejně radionukleidy, stejně škodlivé látky a ve větším množství. Tolik, kolik možná mě dal Černobyl za jeden ten výbuch. A je to každý den. Je to každý den tam na Ostravsku. Prostě letí do vzduchu radionuklidy s tím polorozpadem nejenom 25 tisíc let, a 20 let, pak 10 let. To, co zasadne člověka teďka, tuhle generaci zasadne. O tom nikdo nemluví, ale ty elektrárny pracují každý den. A to, já nevím, jaká střední elektrárna to bere 60 vagónů denně. V tom kilogramy těch škodlivých látek, opravdu radioaktivních látek. Já bych spíš otázku dělal, tak můžeme diskutovat, můžeme o tom, nemusíme diskutovat, ale je to tak. Děkuji, a je nějaká možnost, to znamená, že jeden elektrárny jsou daleko bezpečnější než... Daleko bezpečnější. Než, říkám o Fukushima samozřejmě, ale daleko bezpečnější než elektrárny, které spalují uhel. No, říká se, že... Z toho hlediska já považuji, že já musím říct, Česko dělá správně, že chce dostavit těm je to z hlediska energetické bezpečnosti, je to mnohem lepší, než stavit proudit další nějaké přehrady, dokonce z ekologického hlediska. No, já jsem účastním teda projektu Mezinárodního svazu investorů, jeho jsem teda jako předseda, zároveň teda v různých aktivit Světové banky a různých takových projektů, které jsou makroekonomicko-sociální. A je tady takový jakoby generální program v rámci nejenom v rámci integrované zaměstnanosti, ale rozšíření jaderných elektráren, třeba v oblasti, kde není vůbec žádný energetická zásobárna. To znamená Afrika, různé pouště, Jižní Amerika a tak podobně. Jak se na to díváte, pane inženýre? Zatím těch, nevím, možná 40.